Světreklamy.tv. Budoucnost vašeho podnikání. Dominiku, dnes první vychytaná 0 v novém týmu, už víte, co vás to bude stát do týmové kasy? Vůbec nevím, kolik mi to bude stát, doufám, že to bude co nejmenší částka, ale to záleží na našem pokladníkovi, no, takže ještě nevím, bojím se zeptat. Vy jste dneska na soupeře hodně vlítli, hned 3 rychlé góly jste dali, jaký to byl zápas z vašeho pohledu? No, samozřejmě jsme dali 3 rychlé góly, ale prostě hokej se hraje 60 minut, takže já jsem to vůbec nebral nějak vážně, že jsme dali 3 góly, prostě viděl jsem, že to nic není, takže samozřejmě je to příjemnější, ale nic to se mnou dělalo, no, asi tak. Není to tedy těžké se soustředit po těch 3 rychlých gólech na 100% po ten zbytek zápasu? My jsme si říkali šatně, že začínáme druhou třetinu, jak kdyby to bylo 0-0, že hrajeme pořád dál, jo, takže já nevím, jakoby možná třeba pro někoho to tak nějak působí, ale my jsme si prostě řekli, že pojďme, kdyby to bylo 0-0, taky jsme šli. Vy jste měl ve třetí třetině poměrně dost práce, hodně tam na vás ujížděli 2 na 1, to vám dělali spoluhráči schválně, abyste vyniknul? Tak nějaký vtipkování tam samozřejmě proběhlo, ale já doufám, že to s vámi nedělali, no. Když tam byly nějaké řeči, že mě chtěli nechat vyniknout, tak hlavně tátu Damelka tam říkal něco takového, jak tam vlastně namazal se já říct, tak tam vtipkoval, že mě chtěli nechat vyniknout, takže jo, jenom jako je formou srandy, že to bylo v pohodě. Diváci několikrát skandovali vaše jméno, vnímáte tu podporu během zápasu? Určitě to moc vnímám a strašně mi to pomáhá, musím říct, je to strašně příjemný a myslím, že vám řekne každý hráč, že mu to strašně moc pomáhá, prostě to je úplně fantastický, to za ten patří fanouškům určitě obrovský dík, tady to fakt pomáhá. Děkuji, hodně štěstí do dalších zápasů. Děkuju.